Mikuláš z Čerty a Anděly nevynechal ani základní školu v Revoluční ulici. I tady odměňoval hodné děti a zlobivé posílal šupem do pekla. Tuto hezkou tradici udržuje škola už několik let. Je to vždy na nejstarších dětech z 9. tříd, aby si zhotovili kostýmy a připravili pro své mladší spolužáky hlavní bod programu Mikulášské besídky. V první třídě už na ně děti netrpělivě čekali i se svými rodiči. Chvíle napjatého očekávání vyplňovala paní učitelka s dětmi říkankami a písničkami. Rodiče, kteří se na besídku přišli podívat, viděli, jak si jejich ratolesti vedou ve školním prostředí, jak se baví se spolužáky i jak spolupracují s paní učitelkou. Najednou se ale ozvalo bušení na dveře a do třídy vtrhli čerti, celý v černém, umounění od sazí a pěkně od rány. S nikým se nemazlili, na zlobili šli pěkně z hurta. Mikuláš měl co dělat, aby rozdováděné čerty krotil. Z prvňáčků si čerti nikoho do pekla neodnesli, ale našlo se tu pár dětí, které byly pěkně umazané od sazí. Kolik žáků ubylo v ostatních třídách, jsme zatím nezjistili. Většina dětí ale dostala pochvalu od Mikuláše a andílků za to, že byly hodné. Andílci jim také rozdávali nějaké pamlsky. Letos si dali deváťáci opravdu záležet. Pečlivě si přichystali nejen masky, ale i ostatní pomůcky, kožich, řetězy a rohy pro čerty, bílá křídla pro anděly i oblek pro Mikuláše. Když obešli třídy ve své škole, vydali se ještě za dětmi do mateřské školy v Lobečku, bývalého dětského centra. Určitě měli radost z toho, jak dokázali pobavit mladší děti, i z toho, že udržují tuto pěknou tradici. Na Mikuláše se těší snad všechny děti, i když některé se trochu obávají čertů. Děti ze školní družiny vyráběly už předem se svojí vychovatelkou paní Evou Klepetkovou pěkné dekorace k tomuto svátku a krásně si s nimi vyzdobili třídu i chodby.